Tak, jak vám jde děti růst do výšky? Mami, přestaň se vyptávat, je to divný. Jsem naprosto normální máma. Donard film uvede. Moje rodina na školní akce moc nechodí. Neumějí se na veřejnosti chovat normálně. Co si dát, plátek chleba? Žádné kouzlení u večeře, prosím. Tohle není obyčejná rodinka. Chtěla bych taky umět čarovat. Hlavu vzhůru, Betty. Čáry nejsou jediná kouzla na tomhle světě. Kouzlení je tak přirozené. Hudba má někdy větší moc než to největší kouzlo. Když si věříte. Máš v sobě kouzlo, Betty? Naučíš mě to? Co se tak může stát? Čáry má rytok. Tak a máš zaracha. Je toho hodně, co jsme ti neřekli. Vím toho náhodou dost. Náš domov je království nikde. Utekli jsme, protože nějaký strašný tyran chtěl zakázat hudbu. Bude lepší, když změníme téma. Připravte se na tu nejskvělejší jízdu! Čau, ty troubo. Naučím se kouzlit, stanu se mocnou čarodějkou a zachráním svět pro všechny kouzelné bytosti. Hudba a kouzla spolu mohou být v souladu. Budeš si přát, abys nikdy nepoznal mě ani moji rodinu. Moje kouzelná rodinka. Koukej na ty divňáky. Hodný kluk. To je homo. Jež brzy v kinech.